dnešní době čím dál tím více lidí preferuje bydlení spíše v rodinném domě, s alespoň kouskem zahrady, aby měli tak blíže přírodě. Já osobně bych si svůj dům chtěla raději postavit podle svých vlastních představ. A to třeba na tomto krásném rovinatém pozemku. Vítejte ve Volduchách. Pozemek má velkorysou výměru 1000 metrů čtverečních a je připraven přímo k výstavbě rodinného domu. Elektřina, kanalizace i voda je vyvedena přímo na pozemek. Na plyn se můžete připojit v cestě. Velice atraktivní je poloha tohoto pozemku s luxusním výhledem do krajiny. Pokud si dokážete své budoucí bydlení tady představit, tak si zavolejte o prohlídku. Ráda vás tady provedu a mohu vám na virtuální realitě ukázat, jak krásný dům vám tady dokážeme postavit. Těším se na vás.